Dobrý den. Dobrý den, poprosím vás číslo, cestovní doklad. Co si přejete? Prosím vás, potřebuji získat trvalý pobyt. Dáte mi poukaz? Vaše údaje jsou v pořádku, budete muset dělat zkoušku z češtiny. Tady máte poukaz, ten dáte ve škole, kde budete dělat zkoušku. Poprvé děláte zkoušku zadarmo, když budete zkoušku opakovat, musíte zaplatit 1500 korun. Máte informace o zkoušce? Nevím, asi nemám. Tady máte informace, je tam i modelový test. Děkuju. Děkuju moc krát, nashledanou. Naschledanou. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte dál a posaďte se. Co si přejete? Chci se přihlásit na zkoušku z češtiny pro trvalý pobyt. Tady mám poukaz. Kdy máte volný termín? Nejbližší volný termín je ve středu 15. v 9 hodin anebo v sobotu 18. v 8 hodin. Tak v sobotu. Dobře, tak si vás píšu na sobotu. Přijďte prosím v sobotu v 8 hodin sem ráno do kanceláře. Můžu vás poprosit o pas? Ano. Děkuju. Tady je přihláška. Zkuste ji prosím vyplnit. Když nerozumíte, ptejte se. Tady jsou pravidla zkoušky ve vašem jazyce. Přečtěte si je, prosím. Máte modelový test na zkoušku? Nevím. Tady je. Modelový test je také na internetu. Podívejte se na něj a dobře se na zkoušku připravte. Ano. Rozumíte všemu? Ano. Přijďte na zkoušku včas a nezapomeňte si pas. Ano. Děkuju. Nashledanou. Nashledanou. Dobrý den, předložte mi váš pas. Děkuju. V pořádku. Tady je prezenční listina. Podepište se tady dole u vašeho jména. Počkejte teď prosím chvíli na chodbě. Za chvíli spolu půjdeme do zkušební místnosti. Ano. Děkuju. Taky. Ukažte mi prosím váš pás. Děkuju. To je vaše karta s registračním číslem. Můžete do třídy. Další prosím. Dobrý den. Dobrý den. Vaši kartu s registračním číslem, prosím. Děkuju. Pojďte prosím za mnou. To je vaše karta s registračním číslem. Můžete dál. Další poprosím. Dobrý den. Dobrý den. Vaši kartu s registračním číslem, prosím. Děkuju. Pojďte prosím za mnou. Tady si dejte věci. Je na lavici vaše registrační číslo? Ano. Děkuju. Dobrý den, vítám vás v naší škole. Jmenuji se Tatiana Pokorná a organizuju dnes vaši písemnou zkoušku. Na tabuli vidíte program zkoušky. Vypněte si prosím mobily a všechny přístroje. Zkoušku budete psát propiskou. Špatné odpovědi můžete změnit takto. Na lavici máte pouze pas a kartu s registračním číslem. Pozor! Když píšete zkoušku, nemůžete se ptát. Když máte zdravotní problém nebo chcete odejít, nemluvte,
pouze zvedněte ruku takto. Když odejdete ven ze třídy, vaše zkouška bohužel končí. Musíte potom dělat novou zkoušku. Při zkoušce nesmíte mluvit. Když budete mluvit s kamarádem nebo s kamarádkou, vezmu váš test a vaše zkouška také končí. Při zkoušce musí být ticho. Rozumíte? Slyšíte mě dobře? Můžeme začít. Teď bude část čtení. Tady máte odpovědní listy. Tohle je odpovědní list, tady píšete odpovědi. Máte všichni propisku? Je vaše číslo na stole stejné jako vaše číslo na papíře? Teď vám ukážu, jak odpovídat. V úloze 1, 3 a 4 budete odpovídat takto. Je tady jenom jedna správná odpověď. Když máte křížek u několika odpovědí, je to špatně a nezískáte bod. Co potřebujete? Můžu jít na záchod? Teď nemůžete nikam chodit, jinak vaše zkouška končí. Teď bude část poslech. Tohle je odpovědní list a tady píšete odpovědi. Tady máte text k poslechu. Na tento papír můžete také psát. Pozor! Na konci musíte napsat všechny odpovědi do odpovědního listu tady. My kontrolujeme odpovědi jen tady. Odpovědní list má 3 strany. A číslo 0 je příklad. Chcete se ještě na něco zeptat? Máte nějakou otázku? Při práci už se nesmíte ptát, musí tady být ticho. Potřebujete dobře slyšet. Dobrý den. Vítáme vás u zkoušky z českého jazyka pro trvalý pobyt. Slyšíte dobře nahrávku? Kdo neslyší? Úloha číslo 1. Poslechněte si 5 dialogů. Každý dialog uslyšíte 2krát. Teď bude část psaní. Tohle je odpovědní list a tady píšete odpovědi. Nesmíte s nikým mluvit. Pořád mluvíte. Říkala jsem, že nesmíte s nikým mluvit. Vaše zkouška bohužel končí. Jděte za organizátorem. To je konec psaní. Dejte prosím propisky na stůl. Vaše písemná zkouška z českého jazyka končí. Mám tady výsledky písemné části zkoušky. Číslo 6
jde do kanceláře organizátora, ostatní zůstanou tady a čekají. Pojďte dál a posaďte se, prosím. Bohužel, dneska jste zkoušku neudělala. Můžete se přihlásit na další termín. Musíte ale zaplatit 1500 korun. Zkuste se lépe na zkoušku připravit. Dobře, děkuji vám moc. Vaši registrační kartu a váš pas. Děkuju. V pořádku. A můžete jít dál. Dobrý den. Posaďte se, prosím. Kartu s registračním číslem, děkuju. Teď bude zkouška z mluvení. Jmenuji se Taťána Pokorná a budeme spolu mluvit. To je kolegyně Kamila Novotná a kolegyně Martina Nová. Oni budou poslouchat. Začínáme. Budete odpovídat na otázky. Jak se máte? Dobře. Odkud jste? Vietnam. Teď budete dělat úlohu 1, budete odpovídat na otázky a můžete říct nerozumím. Kde teď bydlíte? Praha. Co ráda jíte? Maso a knedlík. Jak se jmenuje vaše matka? Hương. Jaká je vaše oblíbená barva? Hnědá. Děkuju. Teď budete dělat úlohu 5, budete dělat otázky a můžete říct nerozumím. Podívejte se na toto. Udělejte 3 otázky. Jak se jmenuje kadeřnictví? Kde je kadeřnictví? Kdy otvírá? To je konec zkoušky z mluvení. Děkujeme. Děkuji. Naschledanou. Dávejte prosím pozor. Máme pro vás výsledky celé zkoušky. Teď vám rozdáme osvědčení. Můžete pak jít domů. Gratulujeme. Paní Nguyen. Tady je vaše osvědčení, gratuluju vám ke zkoušce. Paní Galiňuk. Tady je vaše osvědčení, gratuluju vám ke zkoušce. Pan Nouširavan. To je vaše osvědčení, také vám gratuluji ke zkoušce. A pan Čajka. Vaše osvědčení, také vám gratuluji.